kavárně na náměstí ve stínu platanů. Vladimír Javorský, filmový a divadelní herec, který se vám ve čtvrtečním večeru představí i jako hudebník. Ať už s kytarou nebo ukulele, vám bude se svou kapelou hrát šansony z autorského alba s názvem Ještě je při benefičním koncertu z Dolních Bojanovic. Padají sobě k nohám. Podpořte finančně stavbu stacionáře Vlaštovka v Hodoníně a nechte se oslovit osobitými texty a písněmi. Tak to zabolí. Na Noježvě od 7 hodin večer.